Zdarek hovado, vítám vás u mého nového videa. Tentokrát tady máme PlayStation Portable, neboli PSP, neboli... Počkat, no nechám si normální oblečení teda, no, protože tam to vypadá strašně. No. Absolutně netuším, co tady budu dělat, jestli půjdu dělat nějaké úkoly nebo něco. Protože jsem tuhle hru nehrál snad od té doby, co jsem to nahrál naposledy. Tak jo, najdeme si nějaké dobré rádio, mám nějakou si americkou, čekaj, co je toto? Ne. Normálně tady není žádná normální hudba? Není. Tak ne, na to kašlu. To byl skok, ty vole. Jo. Moment. Já musím omakat to ovládání teprv, ty jo. Takže tímto se dělá smikando. Tady tak přeskočím zpátky. Tak jo, jdeme do Cčka nebo do Ječka, nevím. No. Asi dojo, když už tam jedu. Dobře. Nemám žádné zbraně, nemám nic. Počkat, jo. To si pamatuju, tady je to myslím. No, uvidíme prostě nějaký ten sex klub. Ale kdo ví, co tam budou po mně chtít, to já sám nevím. Check out the casino. Dobře, mám zkontrolovat kasino a půjdeme všichni ty vole na víno. Dobře. Ježišmarja. To se mi nepovedlo rovnou, ty vole, jsem byl spal jak pita sraček. Dobře, jedeme dál. Tak, tady to odpočím. Ježiš, ty vole, zase jsem spal jak pita sraček. No dneska to bude velmi úsměvuhodné a nejlepší, ty jo. Ježišmarja, mám se zase naboural jak svině. Počkej, tady už to je vlastně. Tak jo, tady. Jejde, policajti. Tak, jsem tady. No, jaké si volání, mě zajímá, já chci hrát. Take out the Shindako Saboteurs. Jaký si Shindako Saboteurs, no tak jdu na ně, no. Ale jak je mám sundat, když nemám ani jednu zbraň? To by mě taky zajímalo. No to nevadí, necháme se překvapit. Ale tady je zrovna na mapě, že tam je, se dá koupit zbraň. Počkej, já je nějak takhle. Hele, jde to. Počkej, kolečkem, nebo čím? Čím je můžu? Tak jo, kolečkem, dobré. Tak je sundám. Sundej ho, blbečka, no. Ale ono furt utíká. Počkej, viděl nejde sundat. Vypadni z toho auta, tam jdu já. Tak je přejedu, no. Ježíš, co to je za hudbu. Ale už jsem ho jednou přejel, jo. Super. A co ten druhý sakra? Kam jde jako? Co si o sobě myslí? Tak. Tak, je po něm, super. A ještě další, ježina ne. Tak jo, vezmu si to jejich auto. Nějakou zbraň mám. Ježiš, já to debilní rád, ježiši. Policajti, ty debilové. Vyhulenci debilní, mě tady převrátit, jo, já to potom posedu celou misi, ne? Radio off, tak to bude nejlepší. Počkej. Ne, kam jdu? Moment, jedu na ně. Musíme zase zablokovat, tak jak minulé. Počkej. Ne. Kam jdou? Uzraň ti. Už se mi hulí z auta, to není dobré.
A já musím zablokovat co nejrychleji. Ty vole. To nedávám, to nedávám, ty už. Normálně se mi vyplo to kretenské nahrávání, tak jako u minulého videa. Počkej, co děláš? Počkej, ještě další, jo. Vypadněte. Já nemám zbraně? Já nemám zbraně. To je špatné. Ale přicházejí další, no. Jsem zvědavý, jak to zvládnu, počkej teda. Počkej, oni jdou druhou stranu. Hej, ty taxíky jsou jaksi rychlé a celkem dobře se ovládají. Počkej, počkej. Pojď, pojď, pojď. Bum! Tady zablokuju. Zablokuju vás, vy smradí. To hněte do pryč. Ne, tam prostě nepojedete. Ježíš, co to je za hudbu, neumím tam pustit normální hudbu, sakra. Ani nemůžu se soustředit na hru, když musím pouštět normální hudbu. A já tady popřejiždím, aj moje ty vole. Hlavně, že budou mrtví. Je po nich. Ještě další, nebo co? Musím hajit. Ježišmarja, bomba. Musím to rychle jít vyčistit. Všechny zbraně pozbírat a jít to tam vyčistit. Je, motorka. Ta se mi zrovna bude hodit. Tak, jedu špatně, že? Oni pojedu zase tady má. No tadyka to bude stejně lepší. Tak dobře. Tak já mám 30 nábojů, což je velmi moc. Aha, já jsem neviděl, že tam je další motorka. Tak jo, vezmu si tu jeho. Tyhle, je Ruzovodská, jak to buzička. Tak jo. Jsem buzerantovi ukradl teď motorku, no. Ten nebude moc rád. Bez tak ji dostal od svého přítele. Tak jo, jdeme na ně, ale no. Hej, oni mají bombu, ty vole. Už jsou skoro... No, oni už jsou tam, ty vole. Moment, cože? Počkej, co s tím jako mám dělat? Jako já s tím musím asi odjet, že? Jeď! Jeď, sakra! Jeď! Pět! No, dobré! Dělej! Oh! Yes! Negr, ale jsem to zvládl! Takové nervy! Jsem šťastný, že jsem to zvládl. Tak jo, vezmu si tu motorku, zasloužená motorka a jdu dál. Zůstal mi jeden náboj. To je luxus. Boom. Ha, to se mi povedlo. Zůstal mi poslední náboj, já ho přejdu a potom ještě dorazím posledním nábojem. To je super. Jejda. Moment. Jedem někam. Počkej, já si to zkusíme nějaké... Normální rádio. Jeď. Tak ne. A věď. Hodně životů mám. No, to jsem nepovedlo. Co je tady? Je další motorka. No, bílá, ta už bude lepší. Ale no, nemůžu na ní nasednout. Jak to, že na ní nemůžu nasednout? Aha, můžu. Či co děláš? Normálně alarm. Si pustíme rádio off, nejlepší rádio. Yes, já jsem to věděl, tyjo, no super. Tak jo. Se na chvilku projedem tady. Počkej, kde to jsem? Ježiš.
Ještě, že jsem vyskočil. To by nebylo dobré. Co je tohle? You will be able to ride the Ferrari. No. Ale já... No a co teď jako tady? To nepřeskočím asi, že? No. Tady je motorka, zkusím rozbit. Ale nějak si mi nefunguje, nebo funguje, nebo nefunguje, nebo já nevím. To je jedno. Aha, tady je to otevřené, takže dobré. Ježišmarja, ta kamera mě štve. Toto, nebo tam, no, vezmu si radši motorku. Je, to je ta americká, Tak jo, počkej, co je toto? Kam to skáču? Kdyby náhodou. Počkej, až tam. Skočím to nebo ne? Ale mohl bych. Já to zkusím. To bude takový závěr videa. Takový brutálně úplně luxusní závěr videa, ty vole, jak tam vyskočím. Úplně celou rychlostí. Tak tady hlavně nespadnu dolů. A rozjedem to jako svině. Jak hovado. Op! Ty vole, letím jako kráva. Já jsem to přeskočil ještě dál, ty jo, luxus, ty jo, jak hajzel. 250 doláčů jsem dostal za to. Unique stand bonus normálně. Tak to bylo i v San Andreas. Tak jo, tak já se teda pro toto video asi rozloučím, protože to bude mít zase 500 giga v tom mobilu. No, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě zanechte palec nahoru. Pokud chcete další takové videa z PSP nebo z PS Vity, tak teda napište do komentářů, já něco určitě ještě nahraju. A sakra. A mějte se teda zatím suprově a zatím zdar jak hovado.